A jedna Cčko? Jo, tam je 3-5. Jedinou Naďu, co známe, je holka, která s náma chodila jako na gimpl. A teď je z ní prostě taká ta holka, co prostě píchá s bohatýma a jezdí na Bahamy, takže... Kam šla Naďa? Šla pešky? Pečky co? Tak co, jste fresh? Jo. Půjdeme 8 kilometrů. To je jenom pol. 8 kilometrů převýšení 1400. A musíme se vzít plecvíky na cestu, aby jsme neumřeli. Nice. A budeme spát na chatě. Jsou nějaký malý, jsou pro pěkný lidi. Máme za sebou 6 kiláků, skoro. Z 8. Tamhle jdeme. Tam budeme spát. A... naše chata! Jsme to zvládli. Halo? Ano. Tak čus. Tak čus. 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 Knedl tady. Můžu mu to dát? Ne. Would like to do a small check-in with you. Takže tohle je naše chatička. Je. Počkej, co mi dělá. Jsem ti dala ještě docela dobrou část toho preclíku. Tak co, Paola, už tě sedou ty holky, všechny, co jsou tady s tebou? Ne. Jenom jedna. Říkáš, by tady bylo víc holek ještě. Plán na dnes je jít dolů, nakoupit a do kempu i hned. A chill. Pol bude pol šef. Snad bude mít kemp bazén zadarmo. Kamzík! Mám jako trávu přesně předtím. Říkám, jako jestli to je... umělecký záměr. Verča, já jsem zjistila, že jsi extrémně soutěživá. Jak to? Že prej vždycky chceš být první mezi těmi lidma z běhu. Tak, prosím. Čau. Míčko. Takže bazén je, zafré taky, akorát to počasí, ale nás nic nezastaví. Ty jsi to vynavá rýže, to nějakým olivy. Lišky.
Lišky, rajčátky. Bradlavý sýr. Lišky. Babičky. Jo, lišky tam jsou taky. Jo, tak to je hodně poš. Rajčátka od babičky ze zahrádky. To starší po. Time. Udělal kafe, no, ale má to žehlečku. Zavřel se pořádně tohle. Proto jsem zapomněl dát vodu. Fak hoří. A i tady byl zkomplikovaný sjezd, ale zvládli jsme to. A potom jdeme kam? Pak jdeme se koupat k jezeru Monze. Už to Co se tady hospody? Tak čus.